Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u vysílání Studia Lípa Praha Svobodného rádia. A v první hodině se budeme v rámci programu nebo pořadu speciál věnovat projektu Mezimoří a Trojmoří. Na internetu na stránkách konceptual.cz jsem narazila na rozbor pána, který tyto stránky provozuje, jmenuje se Milan Makový. Snad tedy doufejme, nebo možná i nějak jinak, ale tady si říká Milan Makový, tak je možné, že je to pseudonym, je také možné, že je to jeho skutečné jméno, to je jedno. Ale tento pán vytvořil již 19 krátkých pokračování k tomuto tématu a nejen k němu. V průběhu toho psaní se věnoval i dalším aktuálním událostem. Myslím, že toto téma je velmi aktuální, velmi žhavé. Už od projektu Trojmoří a Mezimoří se dovídáme občas i z mainstreamu, byť nám nikdo nevysvětluje kloudně, oč se jedná, ale vy, kdo sledujete Svobodné rádio a zejména pořady Valerie Viktoroviče Pjakina, tak víte alespoň zhruba, jaké cíle ten projekt sleduje. A bohužel je to jedna z variant naší budoucnosti. Není jisté, jestli to dopadne tak, že projekt Mezimoří nebo také Trojmoří a nebo také Rakousko-Uhersko 2 bude realizován, ale už jste si určitě i sami všimli, že jisté kroky, a to nemalé, k tomu jsou podnikány. Tak se na to pojďme podívat trochu blíž. Ne úplně se vším, co pan Makový píše, souhlasím, ale pokud taková situace nastane, tak vás na to vždycky upozorním a k danému tématu nebo k dané oblasti přinesu svůj vlastní pohled na věc. Přeji vám příjemný poslech a máme zde první část, která má název na stránkách konceptual.cz projekt Mezimoří a Trojmoří úvod. A tato část byla napsána 17. května letošního roku. Co to je, k čemu má sloužit a kdo nás to tak hezky organizuje? Tak tedy jedná se o projekt spojení zemí spolku B9, to jest Bulharska, České republiky, Estonska, Maďarska, Lotyšska, Litvy, Polska, Rumunska, Slovenské republiky na čele s Rakouskem. To je projekt Mezimoří a až se připojí Slovinsko a Chorvatsko, už budeme hovořit o Trojmoří. Usilovně se ještě pracuje na připojení Ukrajiny a Běloruska. Hlavním cílem projektu je vytvoření spolku, klidně bych zvolil pracovní název Unie svobodné Evropy, USA, který bude svobodně izolovat Rusko od Německa a svobodně rozhodovat, jaké zboží a lidi pustí z Ruska do Německa a naopak. Unie svobodné Evropy se tak má stát nástrojem, který bude na přední pozici v hybridní válce proti Rusku a v budoucnu pravděpodobně nástupištěm horké války, to znamená k válce na šesté prioritě zobecněných prostředků agrese nebo prostředků řízení neboli zbraní. Tak tady dvě věci, jednak ten název je takový zvláštní, samozřejmě je to myšleno ironicky, že Unie svobodné Evropy bude svobodně izolovat Rusko od Německa a svobodně rozhodovat, jaké zboží a lidi pustí, tak samozřejmě tam o žádné svobodě nebude moci být ani řeči. To všechno bude řízeno z nadnárodní úrovně a bude to velmi pevně sešněrováno, ale tak to asi také pan Makový myslel, když to psal. A k té válce
horké válce na takzvané šesté prioritě, tak tam si myslím a doufám zároveň, že k tak velké válce, jako by byla válka s Ruskem, už nedojde. Že tyto války jednou provždy už skončily, takto velké války, protože jsou zde jaderné zbraně, každá taková válka by hrozila zničením celé země a Rusko de facto i tím, jak předehnalo ve vývoji zbraní celý svět, tak tu šestou prioritu de facto uzavřelo. Což samozřejmě nevylučuje, že mohou se odehrávat menší války a lokální konflikty prakticky kdekoliv a to se také děje. Na druhou stranu je také možné, a to bohužel vyloučit stále ještě nemůžeme, že teď například v tom ostrém konfliktu mezi americkými státními elitami a globálním prediktorem, že se najde někdo mezi těmi, kdo slouží americkým státním elitám, kdo stiskne příslušný knoflík a potom skutečně jaderná válka může být rozpoutána. Ale myslím si, že válka toho typu, jak tady naznačuje pan Makový a není sám, oni se domnívají mnozí lidé, zejména vojáci, lidé, kteří své životy zasvětili vojenství, respektive vojenské službě, tak se domnívají, že se chystá válka proti Rusku. Já si myslím, že ne, že to už není zkrátka dobře možné a že nejlépe to ví právě Pentagon, že na Rusko si troufnout nemůže tím starým klasickým způsobem. Ale samozřejmě nic v dnešním světě nemůže být úplně jisté, tak uvidíme, jak se to všechno bude vyvíjet a samozřejmě doufáme všichni svorně, že k žádným válkám, pokud možno vůbec žádným válkám, už docházet nebude. Konec konců válku jako takovou tu teď máme a to dokonce světovou a je to válka biologická a je to ten COVID-19. Ale i tuto a její vedení, tak jak byl původní plán, opět uzavřelo nebo značně omezilo Rusko tím, že vyvinulo zejména vakcínu proti COVID-19, tak de facto znemožňuje americkým státním elitám a domnívám se, že toto by nebylo proti mysli či srsti ani globálnímu prediktorovi zmrzačit či celé lidstvo, či vyvraždit jeho část prostřednictvím vakcín a zabraňuje tím i možnosti ve velkém lidi očipovat. Pokračujeme v těch úvahách nebo v té práci na téma projekt Mezimoří a Trojmoří pana Makového. No a kdože nám zatím celým stojí? Ano, je to ten náš starý známý, ten, kterého nikdo nezná a na kterého věří málo kdo. Ten, co se tak bojí atomové války a proto se nedávno přestěhoval ze Švýcarska na Nový Zéland. A ještě to upřesním. Projektu šéfuje Euroatlantická jedenáctka, která, jak je tradicí, prosazuje v soutěži s Atlantickou jedenáctkou evoluční řešení. Tak tady se asi vloudila chybička, protože globální prediktor má dvě křídla. Jedno je to křídlo atlantické a druhé je euroasijské. A tady končí úvod a můžeme jít na druhou část. Projekt Mezimoří a Trojmoří,
konceptual.cz.cz 25. května. Minule jsme si projekt Trojmoří krátce představili a řekli jsme si, že projekt organizuje náš starý známý globální prediktor. Kdo to je, co to je, dneska řešit nebudeme. Dneska se podíváme na to, kdo či co uvádí projekt do pohybu. My víme, že GP provádí svoji řídící činnost bezstrukturním způsobem tak, že to nemůže být globální prediktor, kdo zvedne mobil a zavolá Kiskovi, aby svolal B9. B9 to je ta bukurešťská devítka. Nedovedu si dost dobře představit, že Kiska sám od sebe jen tak pro nic za nic vezme mobil a svolá si 8 prezidentů do Košic, aby si poklábosili o Trojmoří. Divné, že? Navíc v době, kdy Kiska za 3,5 měsíce ve funkci končí a znovu nekandiduje. Tak co mu je do Trojmoří? Co je mu do projektu rozpínavosti Polska? A že tehdy vydali jakousi deklaraci, politik nikdy nedělá to, co deklaruje. Také chování pozvaných 8 prezidentů je nezvyklé. Například náš prezident Miloš Zeman jen tak někam nejezdí a najednou ejhle a bez řečí srazí podpatky a maže do Košic. A ostatní prezidenti jak by smet. Tady zřejmě je řeč o únoru 2019, kdy se skutečně těch 9 prezidentů sešlo právě v Košicích v rámci té takzvané bukurešťské devítky. A od té doby se různí představitelé těchto států, nevždy to byli prezidenti, sešli ještě několikrát. Například teď zcela nedávno, 10. září 2020, Trojmoří, setkání ve slavkovském formátu. Zprávu uveřejnila novaburžoazie.com, já jsem si ji na jiných serverech ani nevšimla a vlastně se o ní dozvídám až teď, tady z tohoto materiálu pana Makového. V rámci slavkovského formátu se sešli premiéři Česka Andrej Babiš, Slovenska Igor Matovič a kancléř Rakouska Sebastian Kurz ve Vídni. Premiéři se během jednání takzvaného slavkovského formátu věnovali především tématům zářijové Evropské rady, zahraničně politické otázky, vnitřní trh a konkurenceschopnost, regionální spolupráci České republiky, Rakouska a Slovenska, Brexitu, aktuální situaci v boji s pandemií COVID-19 a migraci. Na migraci máme s kolegy velmi podobný názor. Povinné relokace jsou už pasé. Více se musíme soustředit na ochranu vnějších hranic nebo urychlení návratů, konstatoval premiér České republiky Babiš. Pro malé a střední státy má smysl nejen zastupovat své vlastní pozice, ale vytvářet aliance a prosazovat své vlastní zájmy a myšlenky společně s ostatními. Jsme vděční za dobrou sousedskou spolupráci. Se společným objemem obchodu přes 18 miliard eur patří tyto dva státy k našim nejdůležitějším obchodním partnerům, zdůraznil spolkový kancléř Sebastian Kurz. Slavkovský formát S3 představuje platformu posílené regionální spolupráce České republiky, Slovenska a Rakouska. Své označení získala podle místa setkání předsedů vlád těchto tří zemí ve Slavkově u Brna 29. ledna 2015, kteří deklarací přijali závazek společné trojstranné spolupráce. Ta je zaměřena především na sousedské vztahy, evropské politiky nebo podporu růstu a zaměstnanosti. Takže toto nebylo setkání přímo té bukurešťské devítky, ale jak vidíme, tak Trojmoří se řeší už i jinde, například v tom slavkovském formátu.
Pojďme se na to také podívat z pohledu dostatečně všeobecné teorie řízení a její plné funkce řízení. Jestliže se schází prezidenti, tak podle plné funkce řízení jsme již za pátou etapou plné funkce řízení. Schůzka prezidentů, již několikátá, ukazuje, že struktury jsou již zorganizovány a provádí se vlastní činnost. Kdo provedl první až čtvrtou etapu plné funkce řízení, víme, to je práce globálního prediktora, ale kdo provedl pátou etapu plné funkce řízení, globální prediktor to být nemohl, ten provádí řízení bezstrukturně a výše zmínění Maňáskové nejsou na takové konceptuální úrovni, aby hádali myšlenky globálního prediktora, kdo to tedy byl. Ale samozřejmě prezident Zeman zná a chápe hodně, ale jestli by sám od sebe uměl uhodnout, že už má začít pracovat na Trojmoří, to si netroufám tvrdit. Mně z toho vychází, že globální prediktor musí mít nějaké struktury k dispozici. Musí existovat struktura v závorce síla, která donutí 9 prezidentů se sejít a o kousek popostrčit projekt globálního prediktora. No, budeme hledat. Pomůžete mi? Tak tady s panem Makovým nesouhlasím. Globální prediktor opravdu řídí bezstrukturně, to znamená, jeho hlavním prostředkem řízení jsou informace, formování informačního pole. Ty informace jsou prostředkem řízení v každém případě, nicméně globální prediktor právě žádné struktury nemá, takže jeho řízení je sice velice účinné, ale o něco pomalejší než to takzvané strukturní řízení, kterým disponují například americké státní elity, které mají všude ve světě, ve všech administrativách všech států své lidi, takže tam stačí ve Washingtonu dát příkaz a ten okamžitě doletí například do Prahy na nejvyšší místa a odtud přímo na místo určení, ať už je jakékoliv. Toto globální prediktor k dispozici nemá, ale Valérie Pjakin o tom jednou také hovořil, že se to dělá tak, že různí lidé, samozřejmě globální prediktor má své lidi, tak ti chodí na různá setkání, třeba na G20, G7 nebo Bilderberský klub a další těch institucí jsou stovky a setkávají se pořád někde. No a na různé ty akce chodí různí lidé, ale mnoho těch lidí chodí třeba na polovinu těch akcí. No a ten člověk, který má informace, co je žádoucí udělat, tak přijde třeba na Bilderberský klub nebo na setkání členů Římského klubu nebo Aspen institutu, to je úplně jedno kam, a tam s lidmi hovoří a probírají se různá témata a problémy a on řekne, no podívejte se, tady je to tak a tak a bylo by třeba to udělat takhle a takhle a tímto způsobem se to dělá. Nemají skutečně, globální prediktor nemá struktury takového typu, jako třeba stát svoji administrativu nebo americké státní elity, nastrčené lidi všude, ve všech institucích po celém světě, ale samozřejmě má své lidi a ty vědí, jak přimět ty ostatní k tomu, aby jednali. Globální prediktor má samozřejmě své lidi, nejznámější figurou je dnes už asi 95-letý nebo kolikaletý Henry Kissinger, pak je to Donald Trump a u nás například pan prezident Miloš Zeman, ale nemá své struktury. No a my teď pokročíme k třetí části.
kde pan Makový píše, ve druhé části jsem zdůvodnil, že musí existovat struktura nebo síla, která donutila 9 prezidentů se sejít v Košicích a o kousek popostrčit projekt globálního prediktora. Řekli jsme si, že první až čtvrtou etapu plné funkce řízení provedl globální prediktor a my hledáme toho, kdo provedl pátou etapu plné funkce řízení projektu Mezimoří / Trojmoří. Tady ještě si připomeňme, co je to plná funkce řízení. Je to v rámci dostatečně všeobecné teorie řízení termín, který je často používán a který znamená, že nebo jedná se o objektivní proces, který představuje následnost dějů, kterými se realizuje proces řízení v celém rozsahu identifikovaných možností a příležitostí. Jinými slovy, se jedná o celou algoritmiku řízení objektu nebo procesu a těch etap plné funkce řízení je 7, respektive 8 a první etapa je identifikace faktoru prostředí, který vyvolává subjektivní potřebu řízení. Také je v dostatečně všeobecné teorii řízení psáno, že jsou to faktory, které tlačí na psychiku, takže někde je problém a my identifikujeme, co vlastně je potřeba řídit, ten faktor prostředí, který vyvolává subjektivní potřebu řízení. Předpokladem realizovatelnosti této etapy je předchozí nashromáždění alespoň minima informací o prostředí, které má vliv na subjekt, protože v opačném případě ovlivňující faktory v jejich celém spektru není schopný rozpoznat. Obsah kontroly, protože lze řídit jen objektivně existující nebo objektivně možné procesy, je třeba zkontrolovat, zda je identifikovaný objektivní faktor reálný, vymyšlený nebo iluze. Takže první etapa. Druhá etapa. Formování stereotypu budoucího rozpoznávání faktorů vnějšího prostředí a jeho rozšíření v kultuře společnosti. Je nevyhnutelné identifikovat a analyzovat seznam parametrů, které charakterizují přítomnost faktoru vyvolávajícího potřebu řízení a určit metrologii rozpoznávání každého z nich smyslovými orgány, přístrojově anebo oboje. Obsah kontroly, metrologická konzistence identifikace faktoru na sobě nezávislými pozorovateli. Pak teprve nastupuje třetí etapa, stanovení cílů ve vztahu k identifikovanému faktoru. V podstatě jde o formování vektoru cílů řízení v souvislosti s tímto faktorem a zavedení tohoto vektoru cílů do celkového vektoru cílů subjektu. Stanovování cílů může zahrnovat i řešení stability dílčích cílů ve smyslu předpovídatelnosti, i když to může být přesunuto do etapy 4. Obsah kontroly, analýza cílů, struktury vektoru cílů, pro zjištění defektů, to znamená vzájemně se vylučujících cílů, narušení pořádku priorit cílů, opakování stejných cílů v různých prioritách a podobně a metrologická konzistence každého z nich. Čtvrtá etapa plné funkce řízení, formování základní koncepce řízení a pro každý cíl v sestavě vektoru cílů vlastní funkce řízení. Na základě řešení úlohy o stabilitě ve smyslu předpovídatelnosti chování se objektu nebo procesu pod vlivem vnějšího prostředí vlastních změn objektu a řízení. Obsah kontroly, jestli a jak je ve vztahu k faktoru identifikovanému v první etapě, za prvé řešení úloha
prognostiky působících vlivů a možnosti dosažení stanovených cílů. Za druhé, existuje všeobecná koncepce řízení a jak je do ní zahrnutá vlastní koncepce řízení podle cílů spojená s tímto faktorem. Takže tyto čtyři etapy vůbec neřeší ti například vládní představitelé, to řeší někdo úplně jiný. Oni pouze dostávají noty. To je to, o čem hovoříme nejen v koncepci sociální bezpečnosti, ale i jindy, že de facto ty vlády jsou jenom vykonavateli cizích příkazů, které jsou formulovány na základě určité koncepce, která je stanovena globálním prediktorem nebo těmi globálními elitami a cílů, na které ta koncepce navazuje nebo které rozvíjí, to už je jedno, jak to řekneme, ale to nejdůležitější, co se bude dělat, proč se to bude dělat, to vůbec ti lidé, které my vidíme, které známe, neřeší. To určuje někdo úplně jiný. Pátá etapa plné funkce řízení, zavedení všeobecné základní koncepce do života, organizace nových nebo reorganizace existujících řídících struktur, nesoucích cílové funkce řízení. Obsah kontroly u sociálních aplikací, to v praxi znamená rozdělení osobní zodpovědnosti na různé nebo za různé etapy projektu mezi různé lidi, rozdělení pravomocí a různých zdrojů, které jsou nevyhnutelné pro výkon jejich funkcí. Je potřeba se zaměřit na identifikaci a zabezpečení konzistence toho síťového modelu, ve kterém se nachází činnost té struktury, která nese vlastní koncepci řízení ve vztahu k faktoru identifikovanému v první etapě. Šestá etapa je kontrola činnosti struktur v procesu řízení a koordinace jejich vzájemných součinností. A sedmá etapa to je likvidace stávajících struktur v případě, že již nebudou potřebné nebo jejich udržování v provozu schopném stavu do doby, než budou opětovně využity. Takže tady z toho jasně vidíme, že ty výkonné složky, jako jsou například vlády jednotlivých států, nevykonávají to nejdůležitější a to jsou ty první čtyři etapy řízení. Zapojují se do procesu až při realizaci koncepce řízení do života té koncepce, která byla zcela zpracována někým jiným. Teď ještě, než budeme pokračovat úvahami pana Makového, tak se podíváme na projekt nebo koncept Mezimoří na Wikipedii. Mezimoří byl projekt Federace států středoevropských a východoevropských států pod vedením Polska z doby první světové války a počátku 20. let 20. století. Federaci Mezimoří prosazoval po první světové válce polský státník Josef Piłsudski. Jejími členy měly být vedle vedoucího Polska též Bělorusko, Československo, Estonsko, Finsko, Jugoslávie, Litva, Lotyšsko, Maďarsko, Rumunsko a Ukrajina. Mezimoří mělo napodobit republiku obou národů, rozkládající se od konce 16. století do konce 18. století mezi Baltským a Černým mořem. Projekt Mezimoří byl odmítán zejména Litevci a Ukrajinci, kteří jej vnímali jako ohrožení své nezávislosti. Proti bylo i Rusko a západní státy s výjimkou Francie. Tak a vrátíme se zase zpátky. Podobně jako s projektem Mezimoří, to vidím s organizací celosvětové akce koronaviru COVID-19.
Na jejímž pozadí se přeformátovává celý svět. V minulém století globální prediktor použil k dosahování svých cílů světovou válku, do které mu hodilo vidle Rusko, respektive Sovětský svaz v čele s Leninem v její první etapě, to byla první světová válka, a později se Stalinem v její druhé etapě, druhá světová válka. V současné době však už globální prediktor nemůže použít šestou prioritu, protože jaderných zbraní je na Zemi tolik, že by parazit nepřežil a nikdy by se na Novém Zélandu zavrtal do země, a proto tu máme na místo horké války mediální virus. Z pohledu dostatečně všeobecné teorie řízení se jedná o silný manévr. K tomu, co je to ten silný manévr, se ještě dostaneme později. Trochu jsem odbočil, neboť naším úkolem je hledat strukturu, která řídí naše politiky, a nejenom naše. Například Veličko ve svých besedách o životě část 3 uvádí, budu citovat: tady není důležité, v jaké je skupině nebo koho je přívržencem, problém je v něčem jiném. Kdo dělal casting těch lidí, kteří mohou pronášet různá slova, která se dostanou k celému národu? Povím vám o jedné zajímavé epizodě z doby přestavby. Jednou takhle Gorbačov vystupoval v televizi se svým apelem k celému národu. Seděl za stolem přibližně tak, jako teď já. Mířila na něho kamera a za ním stála velká trojdílná leštěná skříň. Někdo se díval do obličeje našeho světlo přinášejícího Michaila Sergejeviče a nechal se jím dojímat, a někdo se díval na to, co se za ním odráží v té skříni, v té trojdílné leštěné skříni. A co myslíte? Nejspíš tam byl papír nebo obrazovka s nápovědou? Ne. Seděl tam chlap, nohy měl na konferenčním stolku a sledoval, jak Gorbačov pronáší svá slova k celému národu. Očividně se nejednalo o živé vysílání a ten chlap, který tam seděl v póze demonstrující zřetelnou neúctu k formální hlavě státu a vládnoucí straně, sledoval, jak to Michailu Sergejevičovi jde, a když byl s nějakou variantou spokojený, tak rozhodl, tohle půjde do vysílání. Konec citátu Michaila Velička. Na tomto příkladu je krásně vidět, že stejně jako nějaká struktura donutila 9 prezidentů sejít se v Košicích, tak nějaká struktura ve své době řídila Gorbačova. Tady k tomu řeknu, co asi pan Makový nějak si nevšiml nebo pominul. Globální prediktor využívá americké státní elity a jejich struktury také ke svému řízení. Čili tady ten chlap, co ho viděli za Michailem Gorbačovem, to byl nejspíš někdo, kdo běžně pracuje ve struktuře pro americké státní elity, protože ty americké státní elity plní také příkazy globálního prediktora. Rozumíte, ale globální prediktor sám žádnou, má samozřejmě své lidi nějaké, ale sám právě nemá tyto řídící struktury, jako je mají jednotlivé státy nebo jako jsou utvářeny a vytvářeny v nadnárodním řízení, například v těch amerických státních elitách. Čili asi takto, samozřejmě nějaký člověk tam byl, který říkal Gorbačovovi, co má dělat, a třeba ho i kontroloval, ale to byl nejspíš někdo, kdo běžně pracoval někde v americké administrativě. Ale ono v tuto chvíli není důležité ani to, kdo je skutečně ten globální prediktor, a není ani až tak důležité, jestli má nějakou sem tam malou, třeba okrajovou strukturu, nebo jak se to dělá. Důležité je pochopit, a to si myslím, že vy všichni dobře chápete a víte, že svět je řízen někým, na koho není vidět. A
nesmí na něj být vidět, protože ve chvíli, kdy na něj vidět bude, kdy ti lidé by byli známí, tak v tu chvíli jim to už nebude fungovat. Fígl toho, kam se jim podařilo nás dostat, je právě v tom, že lidé nevěří tomu, že to, co se ve světě děje, je někým řízeno. Všichni si myslí, že je to náhoda, že prostě tady se něco děje a tam se něco děje a prostě ty státy se mezi sebou nedohodnou a najednou je z toho válka. Čili v tom je genialita toho skrytého řízení, kterému všichni podléháme a které nás dohnalo teď už téměř na konec svého cíle k novému světovému řádu, který už je prakticky zorganizován, je prakticky zaveden a je to vidět právě na tom covidu, kdy lusknutím prstů dokázali, že na celém světě je jedna a ta samá epidemie v uvozovkách, ať už epidemie nebo pandemie, obojí to je v uvozovkách naštěstí, protože samozřejmě se mohou rozhodnout pustit na nás i daleko účinnější, horší viry, které by mohly způsobit skutečnou katastrofu. K tomu ovšem globální prediktor zase sahat nechce, protože je si dobře vědom toho, že něco takového by se mu mohlo vymknout z rukou a nemusel by přežít ani on. A v tom je rozdíl mezi ním a těmi americkými státními elitami, které jsou jeho nástrojem a které si neuvědomují tato nebezpečí, respektive myslí si, že oni to všechno přežijí ve svých bunkrech a ve svých palácích jištěných stonásobně, já nevím, čím vším a se svými ochrankami a zbraněmi a podobně. Kdežto ti globalisté, ti jsou chytřejší a těm je jasné, že pokud by se rozpoutala jaderná válka, takže to nepřežije nikdo, včetně nich. A stejně tak, pokud by nějaký opravdu hodně agresivní a smrtelný virus byl puštěn mezi lidi, takže se to může zcela vymknout kontrole a že by to mohlo potom zasáhnout i je. Pokračujeme. Je to absurdní, že v době, když v uvozovkách vládl Gorby a přišel se svou pěrestrojkou, nikoho nenapadlo, že může existovat struktura, která bude pracovat proti zájmům Sovětského svazu a tím i proti zájmům států socialistického bloku. Pojďme dál. Tak tedy v Sovětském svazu právě v době pěrestrojky a tedy v době rozpadu socialistického bloku existovala struktura, která celý rozpad řídila. V této souvislosti se sama nabízí otázka, a co podobná struktura v Československu také v té době existovala? Z logiky věci musí být odpověď kladná, že prostě taková struktura existovat musela, protože když ta struktura řídila Gorbyho, tak také musela řídit i československou politickou scénu a i politické scény v dalších státech socialistického bloku. Tak jsme se tak trochu oklikou dostali zpátky do Československa, kde, jak jsem již výše zdůvodnil, musela v té době existovat podobná struktura té v Sovětském svazu, přičemž víme, že obě tyto struktury pracovaly na rozpadu Sovětského svazu a celého socialistického bloku. A také z historie víme, že se jim to povedlo. A teď přijde důležitá otázka, a kam se nám tyto struktury poděly, že by se struktury po rozpadu socialistického bloku sami od sebe rozpustily, když dosáhly cíle, nebo že je rozpustil ten, pro něhož pracovali, mi nepřipadá reálné. Třeba proto, že od doby rozpadu socialistického bloku a poté rozpadu Československa nám vládnou ti politici, které si právě ta struktura vychovala ještě v době před převratem v roce 1989.
Vrátím se proto o kousek před rok 1989. Tam někdy okolo roku 1984 až 5 byly v každém státu socialistického bloku založeny takzvané prognostické ústavy, alespoň tak se jmenoval ten náš, že by ty prognostiáky, jak jim důvěrně říká náš minulý a možná i budoucí prezident, jeho absolvent, založili v té době vládnoucí komunisti. To se nedomnívám, protože v těch prognostiácích byli vychováváni ve své podstatě protisocialistické kádry a co si pamatuji, byli mezi komunisty i čestní lidé, kteří se snažili pracovat pro rozvoj státu a pro obyčejné lidi. Z toho mi vychází, že ta samá struktura, která řídila rozpad sovětského bloku a rozpad Československa a jejíž dítka, budeme říkat dítka, ne loutky, nám vládnou dodnes, že by se sama rozpadla anebo nějak ukončila činnost, mi nepřipadá reálné, a to zvláště proto, že tu máme nějakou strukturu, která například svolává prezidenty do Košic nebo udílí pokyny ohledně koronaviru. Tak to už jsme si vysvětlili, že struktury tady jsou mnohé a ty jsou také globálním prediktorem hojně využívány, ale globální prediktor sám takovou klasickou strukturu nemá zkrátka. Přicházíme ke čtvrté části, projekt Mezimoří a Trojmoří. V dnešním dílu se chvíli zdržíme u koronaviru. Koronavirus je jedním z důkazů, že struktura stále existuje a že prosazuje vůli globálního prediktora. Jestli si všímáte dění v druhých státech, a teď nemám na mysli pouze Evropu, tak koronavirus je celosvětová záležitost. A jestliže je akce koronavirus celosvětová, tak také její řízení musí být celosvětové, to logika věci jinam nepustí. Jak jsem psal již dříve, globální prediktor sice řídí bezstrukturně, ale osobně nevidím nikde žádné politiky, kteří by měli takový přehled o globální politice, že by uměli uhádnout úmysly globálního prediktora. No to asi také ani globální prediktor nechce a nepotřebuje takové politiky. On potřebuje přesně ty loutky, které jsou schopné si poradit s těmi úkoly, které jim zadá, a ne aby ty loutky predikovaly, co chce dělat globální prediktor. To tam nevidím žádný logický nějaký nonsens. To naopak se mi zdá být zcela logické. Henry už na všechno nestačí, míněno Henry Kissinger. Tak, jak říkám, v řízení politiků musí existovat síla, která je vede. Není možné, aby v systému, kde se konají volby každé 4 roky, nebyla struktura, která by zajišťovala kontinuitu řízení. Ale pojďme dál. Jak říká Valerij Viktorovič, nejlepším důkazem, že virus je mediální zatím, je to, že kdyby byl opravdový, smrtelný, nemohl by být řízený a globální prediktor nejde do projektů, které nemá na 100% pod kontrolou. A já dodávám, že kdyby byl opravdový, mohl by zasáhnout i ty struktury, které právě hledáme, a to by mohl být pro globálního prediktora dost problém. Další důkaz o mediálnosti viru mám od ruského doktora Michaila Sovětova, který říká, že dnešní mladí lidé mají mnohem slabší imunitu než starší generace a že tedy chování viru je velmi nezvyklé, když napadá lidi s lepší imunitou. Ta vyšší imunita u starších lidí je logická. Dnešní mladí prostě imunitu v McDonaldu nezískají, ale tomuto tématu se budeme věnovat někdy v budoucnu. Pro lepší chápání situace s koronavirem si představte, že právě probíhá 3. světová válka, během níž globální prediktor přeformátovává svět. Koronavirus je nástroj, pomocí něhož se také prosazuje projekt Mezimoří. Samozřejmě, že globální prediktor se nikdy nehoní za jedním zajícem. Těch cílů, které musí virus splnit, je tedy mnohem víc. Tak virus splnit, ten virus
spíš vytváří předpoklady pro to, aby se lidé o to, co se děje ve světě, moc nestarali, aby tam ty procesy proběhly hladce. To je jedna rovina cílů, které splňuje právě koronavirus. A druhá rovina je ta, že na ten vir některé věci je potřeba svést, zejména ekonomickou globální krizi. Tam ten koronavirus jasně poslouží k tomu, jako viník k tomu, že drtivá většina světa schudne nebo lidí ve světě. Ve světě budou vytvořeny bloky, které si pojedou za své. Osobně odhaduji takových 6 až 8 bloků. Životní úroveň v každém z bloků bude jiná a cestování mezi bloky bude jen pro velmi, velmi bohaté. Letenky podraží tak, že normální člověk může na nějaké Thajsko nebo Kanárské ostrovy klidně zapomenout. Navíc ani k nám se žádní turisti nedostanou, kromě těch pár z našeho bloku. Tady pozor, to slovo blok je zavádějící, my jsme zvyklí slovo blok používat pro uspořádání mezi státy, kdy ty státy spolupracují a jeden na druhém neparazituje, ale doplňují si vzájemně své kompetence a obchodují spolu na bázi rovnosti. Takže možná spíš bych použila slovo část, že svět bude rozdělen na několik prostě částí oddělených. Nevím, kde na to pan Makový přišel, ale odkud to má, ale možné to klidně je. Nedávno jsem zaznamenal, že po Praze jezdilo a protestovalo asi 50 turistických autobusů. Tak k nim se klidně mohli přidat i restauratéři, hoteliéři, taxikáři, stánkaři ze středu Prahy, turističtí průvodci, směnárníci, cestovní agentury a jejich reklamky, jejich účetní, jejich daňoví poradci a zejména jejich zaměstnanci, protože tito všichni přišli o své živobytí nebo alespoň o část svého živobytí. Zde se přesně naplňuje rčení, že ten, kdo se nezajímá o politiku, si může být jistý, že politika se o něj postará sama, nebo že se tedy politika bude zajímat o něj. Ano, tak se to říká. Bohužel jinak, než jak by si přál on sám. Tak v tomto bodu naprosto souhlasíme a tento článek je z 29. května 2020, čili to bylo v době, kdy ještě spousta a spousta lidí si myslela, že se to jenom rychle přežene a že se všechno potom zase vrátí do starých kolejí, což se, jak dnes už víme, nestalo. Bohužel také mám mezi svými přáteli lidi, kterým jsem říkala už v té době, aby si rychle našli nějaké jiné zaměstnání v těch oborech a v těch firmách, kde jsem se domnívala, že se to spíš bude do budoucna rozvíjet, nebo že alespoň nepřijde takový rychlý sešup. No, někdo to udělal a teď má alespoň něco, ale někteří ti lidé to neudělali a teď mají velké problémy, protože dnes už, když se třeba bývalá servírka hlásí, dejme tomu do supermarketu k pokladně, tak už na jedno místo je tam třeba 100 uchazečů. Čili opravdu to vzalo velice, velice ostrý a rychlý spád. A přesně to mě napadlo v té souvislosti, když jsem se o tom dozvěděla, že jsem si říkala, no bohužel ti lidé, kteří se nezajímali o to, co se děje ve světě, tak teď mají velké problémy. Samozřejmě to vůbec, ale vůbec nikomu nepřeju. Ale fakt je, že kdyby tito lidé byli poslouchali třeba Svobodné rádio nebo alespoň se snažili něco zjistit kdekoliv jinde na alternativě, tak by byli věděli už v tom březnu, že mají rychle to své podnikání ukončit s co nejmenšími ztrátami a rychle si hledat něco nového.
tak to v mnoha případech si nabrali třeba i dosti velké úvěry a teď nemají ani práci, ani zakázky a ty úvěry mají navíc oproti tomu, jak na tom byli před půl rokem. Takže je to velice, velice smutné, ale obrovskou řadu lidí nebo obrovský počet lidí právě tato jejich ignorance, nebo jak to nazvat, tento jejich naprostý nezájem o věci veřejné skutečně dneska už, vážení přátelé, dohnal, a to velice tvrdě. A teď v první řadě jsou to samozřejmě lidé z cestovního ruchu a ze všech těch oborů, které s ním souvisí. A my se dostáváme k pátému pokračování článku na pokračování nazvaného Projekt Mezimoří a Trojmoří. V minulých dílech jsme si řekli, že koronavirus je virus mediální, na jehož pozadí globální prediktor přeformátovává celý svět. Také jsme si řekli, že z pohledu DVTR se jedná o silný manévr. Dnes se podíváme, jak si s koronavirem poradila naše vláda a vlastně i ta struktura, kterou v tom seriálu hledáme. Ti, kdo se učí a nepřejímají názory autorit, vědí, že ve světě je situace taková, že každý stát má přidělenou svou roli a úměrně tomu mají přidělené role i politici, kteří stát v uvozovkách řídí. Jsou státy s trochou samostatnosti v rozhodování a státy, které musí poslouchat absolutně. Obecně není to úplně pravidlem a jsou i výjimky. Mezi ty první, které mají v rozhodování trochu prostoru, patří zejména velké státy a mezi ty druhé naopak zase ty malé státy. Více se dočtete v analytické poznámce Valerie Viktoroviče Stát, systém pro přežití národa. Celou tuto poznámku jsem také načetla před časem, takže pokud byste měli zájem, tak ji najdete v našem archívu. Proč tak ze široka? No protože právě Česká republika je tím státem, který toho prostoru k manévrování moc nemá a systém je nastavený tak, že globální prediktor neposlušnost neodpouští. Situace byla a je taková, že když se musí hrát divadlo, tak se prostě to divadlo hrát musí. A jak jste si všimli, divadlo musí hrát i Rusko. V okamžiku, kdyby se nějaký stát divadla neúčastnil a vystrčil na globálního prediktora prostředníček, teroristický útok v podobě opravdového smrtelného viru by ho neminul. Parazit má takové útoky odzkoušené. Tady namátkou si vzpomenu třeba na Velkou Británii, kde nejdřív pan Johnson neprováděl žádná opatření, no a potom dostal koronavirus. Takže tam sice nepustili, nebo doufejme, že nepustili žádný agresivnější vir nebo virus, ale upozornili pana Johnsona tímto způsobem, že by se měl chovat jinak. Bělorusko v tomto směru bylo trochu jiný případ, to nechali relativně, aby si dělalo svou politiku, protože ten boj s americkými státními elitami je velmi tuhý, takže to Bělorusko bylo ponecháno bez odezvy na ta nulová opatření pana Lukašenka. O to více si to Bělorusko odnáší teď, že? Právě takovýchto teroristických útoků se báli v Rusku a proto prezident Putin kladl důraz na to, aby lidé zůstávali doma, aby v případě takového útoku bylo postižených co nejméně. Tam se báli přímo toho, že budou chtít buď přes koronu, anebo jakýmkoliv jiným způsobem. To se domnívám, že pan Makový úplně přesně nepochopil. Tam zkrátka hrozily teroristické útoky jakéhokoliv druhu a proto byla ta korona využita k tomu, aby se shromažďovalo co nejméně lidí.
tam se snažili rozpoutat opět občanskou válku, tak jako se o to snaží už XY let. Naštěstí se to prozatím nepodařilo. V současné době se u nás objevují názory, že vládní opatření proti koronaviru byla přehnaná. Pořád jsme teprve v červnu, kdy pan Makový ten článek psal. Ne, já se vůbec nedomnívám, že byla přehnaná. Naopak, bylo sehráno krásné divadlo. Co bylo přehnané a vlastně i smutné, byl strach některých obyvatel z nákazy, a to i přesto, že novináři a snažil se i ministr zdravotnictví Adam Vojtěch referovali o obětech v uvozovkách pandemie zcela pravdivě s tím, že trpěli mnoha jinými nemocemi. Bohužel většinu lidí ovládl strach z nákazy a těchto náznaků si vůbec nevšímali. S entuziasmem sobě vlastním v diskuzích pak odsuzovali lidi, kteří se sešli na opékání špekáčků nebo si sedli na zahrádce u stánku na pár piv. Co k tomu dodat? Myslím, že hrát tohle divadlo nedělalo naší vládě žádnou radost. Dělali prostě to, co museli, aby ochránili národ. Akce koronavirus také ukázala, jak těžké rány utrpěl náš vzdělávací systém. Jsem přesvědčen, že kdyby se na školách učilo tak, jako před 50 lety, když jsem chodil do školy já, mnohem více lidí by vědělo, o co v současné době jde. Na závěr bych dodal jen takovou naději, že odpovědní lidé vytěžili ze situace s koronavirem maximum a popostrčili Českou republiku k troše samostatnosti. Nevěřím, že by odpovědným lidem dělalo radost vládnout davu hlupáků, protože to by pak i oni byli hlupáci. Tak obávám se, že tady se pan Makový velice mýlí, naopak vládnout naprostým hlupákům, to je sen každého takového v uvozovkách lídra či elity. Je potřeba se vrátit k dřívějším vyučovacím standardům, už nejde déle otálet. Také je potřeba se opět spojit se Slovenskem a navázat přátelské vztahy s Ruskem. Tady absolutně souhlasím na 100%. Rakousko nás neochrání, pouze nás bude dál ždímat. Není potřeba zestátňovat banky, stačí udělat jednu státní kampeličku, která nabídne lidem bezúročné hypotéky. Také by nebylo od věci, kdyby stát nějakým protikoronavirovým opatřením zastropoval marže na veškeré zboží, aby zlodějské nadnárodní obchodní řetězce přestaly z lidí ždímat to, co jim stát dá. Nemusí se vše najednou samozřejmě. Salámová metoda je dobrá metoda, ale je potřeba začít. Omezovat lidem svobodu a šmírovat je kamerami na každém sloupu, měřit jim teplotu a zjišťovat jejich náladu, to je cesta do pekel. Píše naprosto správně pan Makový, tento článek je ze 30. května a přiznám se, že v té době jsem si ještě i já myslela, že vláda bude investovat, že se začne pomaloučku, polehoučku stavět na nohy zemědělství a že tady bude snaha po investicích a ty investice, to investování, to by nás z toho, vážení přátelé, dostalo. Byť jsme si na to museli půjčit, tak prostě kdyby se to proinvestovalo na potřebné a života schopné věci, tak by naopak to zvedlo i naši suverenitu, i by to zlepšilo naši ekonomickou situaci a tak dále. Ale bohužel, jak vidíme, tak do dneška se nic z toho neděje. Jediné, co se děje, je soustavné krmení těch silných, to znamená bank anebo nadnárodních firem. Jsem z toho také velmi rozčarovaná, protože se mi zdálo, že naše vláda, minimálně Andrej Babiš, že měli nějaké informace dopředu a že s nimi
hodlali naložit smysluplně, ale prozatím se tak neděje. Jestli je to z objektivních důvodů, že nás někdo drží pod krkem, nebo jestli je to proto, že zkrátka ty vlády, víte, ony ty loutkové vlády, když jsou na to zvyklé, celá desetiletí jsou na to zvyklé, tak oni už asi potom nic jiného než relativně jednoduché věci řešit ani neumí. Nevím, ale myslím si. Mimochodem k tomu, proč je tady druhá vlna koronaviru, v dnešních otázkách a odpovědích hovoří Valerie Pjakin. Tyto otázky a odpovědi jsou opět vynikající, takže vám vřele doporučuji, abyste si je večer po 21. hodině vyslechli. Teď už musíme s úvahami pana Makového přestat. Jsme asi v jedné čtvrtině, ale budeme pokračovat. Některé ty úvahy a hlavně on tam uvádí jednotlivé události docela propojeně a v návaznostech, takže ten článek, přestože s některými jeho závěry nesouhlasím, tak ale celkově si myslím, že ten materiál je užitečný a v těch dalších dílech už toho bude víc i o Trojmoří. Já vám nyní již děkuji za pozornost, dáme si jednu, dvě písničky a budeme pokračovat letem, světem, internetem. Hezký teď už podvečer, vážení a milí přátelé, už to není odpoledne, už je to podvečer.